Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z The Sims 4. A akorát jsem se přihlásil a přišla mi zpráva, že do mé schránky právě dorazily složenky. Dlužíte 385 simoleonů, nebo jak se to prostě peněz. A máte 48 hodin na zaplacení, takže to je opravdu hezká zpráva. Takhle člověk se připojí a najednou musí platit. Pojďme si to spustit, protože vypadá to, že Dan se chce vyspat a asi je trošku unaven a je i trošku znuděn. Proč mi furt hraje to rádio? A proč tam hraje japonský pop? Mám jenom 1858 peněz a mám zaplatit 300. Ono to je... Jasně, ono to znělo, že to je jako japonský pop, jenom protože to bylo zrychlený. Dobrý. Hele, kámo, bych si osprchovat. Hloubavá sprcha, rychlá sprcha, sprcha plná páry. Osprchovat se normálně. A jak to, že si nejdeš umýt ruce? Zvláštní. Jiný ksimík si šel umýt ruce. Hledka. Každopádně budeme potřebovat zvýšit společenskost. Ksimíci jsou společenští tvorové a potřebují se setkávat s ostatními. Pozvěte si kamaráda a s někým si popovídejte prostřednictvím počítače nebo telefonu, nebo prostě zastavte souseda na ulici. My nezastavíme souseda na ulici, my si zajdeme za sousedem. Tady přes ulici. Za Bobem. Bobem Kokotovičem. To je hrozný jméno. Si opravdu říkám, že jsem mu takový jméno neměl dávat, ale tak co? Odkaz na Sims 4, teda odkaz na Pixel Piracy. No hele, kamaráde. Trošku to urychlí tu sprchu. Nemáme na to celý den, na to tvoje sprchování. Kdy vůbec jste do práce? Směna za dva dny, paráda. My potřebujeme, abychom povýšili, tak potřebujeme... Hele, mlč. Přesuneme se tady do tichého prostředí kuchyně. Potřebujeme jednak mít plný výkon, což máme. A potřebujeme cvičit psaní celkem 3 hodiny. Když jsme cvičili 2 hodiny, tak ještě 1 hodina nám zbývá. Hele, už je osprchovaný a nějak se mu nic nechce. Hele, pojď si udělat nějakou rychlou snídaní. Vařit, dát si snídaní. Míchaná vajíčka, hele, prostě se to naučíš. Naučí se to, zvedneš si dovednosti. Máme tady dovednosti. On zase šel makat na kompu. To je... máme tady dovednosti a ty si můžeme určitými činnostmi zlepšovat. Hraní videoher neplecha. U každý máte vysvětleno, o co se jedná. To asi pročítat nebudeme. To bychom tady strávili celý den. A my potřebujeme... Hele, to je zajímavý. Vaření už máme na dvojce, což už poměrně solidní. Teda aspoň u jiného simíka se mi na dvojce už podařilo něco uvařit a bylo to dobrý. Jo? Nebylo to takový, že z toho měl 3 hodiny. No, furt, prostě on se vařit nenaučí. Získali jsme teďka vlastnost programování, tak to jsem si hnedka vylepšil. To by nám mohlo pomoct v práci, psaní potřebujeme vylepšit. Budeme takhle stolkovat. To vypnuté je hrozný. A budeme, moc toho tady nemáme. Můžeme si třeba získat dovednost zahradničení, že tady sklidíme kytku. Tady zvonek. Tam si můžeme získat nějaké dovednosti a spousta dalších dovedností si můžeme získat různě takhle, buď to na pozemku i, tady myslím, že něco, jsem byl nějaký šutry a ty můžeme kutat, tak vyzkoušíme pak kutání šutrů, uvidíme, co nám to dá. Máme tady vztahy, ještě jsme žádný simíky nepotkali, takže to bude třeba napravit brzy. Ještě se nám sem přistěhovala další dvojce, tady do takového toho hnusného baráku. Díky tomu poznáte, že jsem ho stavěl já, že je hnusný. A za nima se taky určitě podíváme. Teďka ale zajdeme za Bobem.
Já jenom doufám, že je doma. Kolik je vůbec hodin? Bob dělá od 5 do půlnoci. Od 5 od poledne do půlnoci. Nemá moc dlouhou pracovní dobu. Bob je totiž zločinec. A on myslím, že teďka ještě teprve drobný zlodíček. Ale povýšil. Byl jenom nějaký poskok nebo něco takového. A povýšil na drobného zlodíčka. Tak se pojďme podívat. Jestli je doma. Kolik je vůbec hodin? 11, to by měl být doma. Tak schválně. A, je doma, čte si. Tak mu tam rovnou vlezem, dobrý. Tak Bobe. Tak schválně. Jak si budou... Tohle je prosím Bob Kokotovič. Je to pěkný parchant. Možná se v některých dalších dílech podíváme k němu do domácnosti. To jsem si říkal, že by nebyl špatný nápad. U některých těch snímků takhle... Daniel zjistil, že Bob má následující vlastnost. Zlý. Bob je hrozný parchant. Byl jsem s ním v tělocvičně a všechny jsem tam pomluvil, všechny jsem tam selektrizoval bzučákem, všem jsem nadával a šířil klepy všude, takže Bob je teda hrozná osobnost. Myslím, že skoro nikdo ho nemá rád tady. I když seznamuje se s místní kočičkou. Ale zvedá se mu společenskost. Takže to je fajn. Pojďme si vybrat, co tady máme za možnosti. Můžeme mu urazit dům. A je. Moc se jim nedaří teda. Ojojojoj. Já jsem říkal, že to bude... Že Bob bude je Danova nemezist. Uvidíme, jak to bude. Stěžovat si na místní mladé. Jím je kolik? 20? 25? Stěžovat si na místní mladé. Probírat okolní místa pro rybaření, no nevím. Probírat nejnovější hry, zkusíme probrat nejnovější hry. Schválně si se Bob chytí. Bob chce mluvit o krabech, tak... Boxing? Shabadi, Shambo Dumbo. Tak to se nepovedlo. Najít společné téma. To myslím, že bude vychrstnout pití. Zkusit uklidnit. Tak to zkusíme prvé uklidnit. Počkej, Bobe, kam jdeš? Proč jdeš vynášet odpadky teďka? Hele, ukradne mu knížku. Schovat. Můžeme si to vzít? Nebo to schováme? Počkej, pár pařbenů? Pár pařbenů vyšlo knižně? Počkej, aha, on se s ním debaví teprve. Tak to ne, tak kašlem na knížku. Tady Bob pěstuje kytky, tady má svý záhony. Yes, Bindi. Bob je pěkně nasádý. Až sakra. Tak to není dobrý. To není dobrý. Tady, tak na něj budeme křičet, protože Bob je pěkný nervák. Puši bubadul. Tak se mu posmívat. Co tak bylo? Koš na hlavu. A Dan je šťastný. Má dobrý pocit, že se někomu posmívá. Simíko, kterého je dobře postaráno, je spokojený Simík. Dobře. Můžeme mu rozradostnit den, což asi nebude dobrý. Imitovat někoho, křičet, pochválit dům, probírat klepy o sousedech. Budem probírat klepy o sousedech. Třeba se to zlepší. Bob rád probírá klepy. Co probírá, on je rád šíří. A sakra, tady to bude blbý. A tady se nějak shodli teda na tom. Šunig. A je, už mě nemá rád. Schválně, jestli tady může být nějaká sousedská válka, jestli si můžu dělat na schvály. A je. Bude z toho rvačka?
Want a fish? Oh! Další možnosti. Zlé. Bojovat. Křičet, urazit, urazit, posmívat se, urazit. Naznačit, že matka je lama. To bude vadí. Dobře, tak počkej, další možnosti. Zlý. Odbít, křičet, urazit, bojovat. A je, ou, sakra. Se právě dostal do svého prvního pěstního souboje. Tak snad vyhrajeme. Vypadá to, že máme navrch. Ou. Ou. Na koktejly to je 1-1. A teda nemáme se vůbec rádi. Teď se mi posmívá za hadry. Ty jeho přiteplený vtípek na sebe. Prohlásit za nepřítele. Oh. Oh, oh, oh. Oh, velmi naštvaný. Nový nepřítel. Z nového nepřátelství začne si Míkovi vřít v žilách krev. Čtyři hodiny. Popuzující rozhovor. Rozlobený po nepříjemném rozhovoru. Sakra. Můžeme to nějak zakončit, tohle z toho? Dobře, tak Bob to zakončil za nás. Můžeme mu nějak pošlapat. Zalít, ne, nechce mu zalívat nic. Zvednout. Já se dupu na odpadky. Proč to? No, polož to. Proč mu to uklízí? On mu uklízí odpadky. Máš dost, ty vole. Ty nevíš už, co děláš. Jdeme domů. Jdi domů, už ho nech nebe. Tak to nedopadlo dobře teda. S Bobem asi kamarádi nebudeme. Matka je lama. Porvali se. Navzájem se urazili. No. Schválně si tam budou nějaký další požitosti, kdy si budeme moct dělat třeba nějaký naschvály nebo podobný. A nebo schválně si to bude prohloubit ještě víc tu nenávist. Co mu je? Trochu mimo. Když si Mík dostane na frak, může si potom připadat trochu... Jak? My jsme nedostali na frak. Co plácaj? Máme tady ještě jedny sousedy. Ale o těch se zatím bavit nebudeme. K něm si ještě zatím nepodíváme. Já jenom prozradím, že jsou to velký hvězdy. Jsou to velký hvězdy. Co se vám pozývalo za zvuky? Velký televizní hvězdy. Tohle to vypneme a jdeme procvičovat psaní. Nemůžeme si... On chtěl sprchu, ale to zmizelo najednou. Debatovat o kapitánech? Dočíst rozečnou knihu. Budeme psát vtipy, můžeme být. Můžeme psát anekdoty. Hrát hry? Psát, napsat, procvičovat psaní. Potřebujeme procvičovat psaní, abychom povýšili v práci, to je jedna věc. A potřebujeme zaplatit účty, to je druhá věc. Tak, to už jsme zaplatili, paráda. 385 z peněz. A, že bychom, co se stalo? Nic se nestalo? A, stalo. Už máme, takže myslím, že příští směnu už budeme povýšení. Tak, co jsem to chtěl? Chtěl jsem kutat, to je jedna věc. Poslouchat klasiku, on si chce fakt to rádio zapnout. No každopádně je to lepší než ten J-pop. Socializovat se, objednat, můžeme si něco objednat, wow, pane, co si můžeme objednat? Koupit knihy, koupit semínka. Ty brdě. Hrát hry, kariéra, schází nám něco, neschází nám nic. Pojďme se podívat, co můžeme získat kutáním. Protože to by mě fakt zajímalo. Tady bych si pak představoval tu verandu, nějakou tu zahradu. Tady prostě vstup na zahradu, nějak tady začíná jejich pozemek, tak to tady nějak oplotit.
udělat si tady hezký venkovní takový posed u vody, no, krása, paráda, tady můžeme rybařit a můžeme tady mít, hele, no tak to docvič už to psaní, pro boha. Šup, nemám na to celý den tady. Tomu trvá to psaní. No a udělat si tady takový hezký posed grill nějaký pořádnej. Výborně, další úroveň, získal druhou úroveň, dovednost psaní, tak, už toho nech. To už máš taky hotový, běž kutat. Budeme kutat, uvidíme, co vykutáme. A vůbec k čemu to je. Můžeme tady, jak se rybaří, budeme potřebovat asi prut, co? Můžeme kliknout na tohle, jít na ryby, a ah, výborně. To jsem zvědavej, co vykutám. Ještě jsem si chtěl podívat, počkat. A kdy jdu do práce, 17 hodin. Kdy mi začíná práce? Ha, já mám volna takhle. Co jsme vykutali? A! Daniel našel nějaký kov. Získal jeden alkron. Výborně. Sebevědomí. Jsme sebevědomí. Máme dobrý pocit. Super tóny. Ale furt jsme, už nebudeme. Za chvilku budeme v pohodě. Z nového nepřítele. Co jsme dál dostali? Ozinold. Tak výborně, pojďme se podívat, pojďme si na záchod. Čurat jako šampion. Pojďme se vyčurat jako šampioni. Máme, simíci mají taky inventář. A zde máme předměty, které jsme našli. Vzácnost běžná. Jsou to nějaký prachy. Umístit do světa. Zavolat geologické radě ohledně vzorku. Poslat geologické radě. No ale tady se píše, že cena je 30. 65, a když to pošlu, jo, tak to stojí, je to poslání, aha. Výborně, čurat jako šampion, takhle se čurej šampioni, dobře. Další věc, který jsem si všiml, který jste si jistě už dávno všimli, co to je? Jsou tyhle ty bodíky, tyhle ty bubliny, které se mu objevujou, to jsou v podstatě jaký, jakoby drobný cíle, který je dobrý plnit. Jednak mu to zvedne, přidá tyhle ty různý bonusy, kdy je šťastný, sebevědomý, a tak dále, tak dále. Ale jednak mu to přidává bodíky. Máte tam 50 bodů, tady máte 10, tady máte 50. A za ty bodíky si můžete, když to najdu, tady, ne. Kde to bylo? Můžete něco koupit. Samozřejmě teď to nemůžu najít. Tady, už to mám. Obchod s odměnami. Za tyhle ty bodíky si kupujete různý lektvary, který vám trošku usnadní život v Sims 4. Třeba pokud nestíháte hygienu nebo se simíkem bavit, tak za tyhle ty bodíky si můžete koupit lektvary, který vám to doplní. Ale mám nevím, jak moc to funguje, protože jsem si koupil s Bobem. Co jsem si to koupil? Lektvar energie. Ale jako tomu vydrželo asi tak 5 minut. Jako herních 5 minut. Byl to hnedka pryč a furt, nebo takhle. Jakože měl plnou, já nevím, jestli to byl bug, nebo to nechápu dobře, ale měl plnou energii, ale furt měl napsáno, že šíleně unavený. Tak nevím. Co to hrajeme? Fotbal. Dobře. Já jsem chtěl ale něco jiného. Pojďme se podívat. Kariéra. Najít si práci, dát výpověď, tak to nechceme. Co můžeme dělat všechno na tom počítači? Vůbec programování, psát vtipy, objednat sociál. Web. Na webu můžeme prohlížet simpry, prohlížet si umění, prohlížet web, sledovat veselá videa na sim.tv, hledat balící hlášky. Že bychom zašli hledat balící hlášky. Zatím to nevypadá. On má hlad, takže si dal něco. Co si dal? Nějaký džus si dal, ne? Nebo mlíko? Vypít. Ne. Dobře. Budeme potřebovat ledničku, protože minule, když jsem hrál, to ale jsem nenahrával, tak otevřel ledničku a udělalo se mu špatně z toho, jak smrdí ta lednička. Takže to nebylo moc dobrý. Za 15 hodin jdeme. Pojďme ještě něco dělat na kompu. Pojďme... jak máme ty dovednosti? Neplecha, to si můžeme pak zajít někam do města. To bychom mohli v příštím díle se zajít
podívat do města, jak to vypadá. No do města, ono to není přímo město, ono navštěvuje to jednotlivý veřejný budovy, tělocvičnu, muzeum a tak dále. Na to se můžeme příště podívat. Teďka bychom mohli něco vylepšit, ale tak nějak není co. Tak pojďme se socializovat se. Povídat si, zkontrolovat odpovědi přátel na dopisování. My jsme si vlastně neposílali jsme si něco na dopisování. Teď nevím, jestli jsem to posílal během natáčení, nebo mimo. Uvidíme. Potřebuji taky splnit nějaký tyhle ptákoviny. Otevřete si mapu, kliknutím na podnik a vyjděte do baru. Povídat, debata, kapitál. Jak Nobl, můj nový přítel na dopisování z Bridgeportu. Zajímavé. A co dál? Psát vtipy. Budeme psát vtipy. Jak jsme na tom? Spát můžeme mít i za chvilku. A, srdíčka, zajímavý. To jsou mi fóry. Komedie. Získali jsme vlastnost komedie. Zajímavý. Můžeme psát. Můžeme napsat bestseller. My máme vlastně ten náš cíl být autorem bestsellerů. Napsat dvě knihy, překonat spisovatelský blok. Pokud si mít si dlouho píší, může se jim stát, že se prostě zaseknou. To se stává. Když se jim to přihodí, nechte je trochu odpočinout, ať si dají koupel, nebo se jdou trochu pobavit. Půjdeme pak do baru třeba se podívat. Tak. Ale zatím má všechno teda naplno. Necháme ho, to jste mi řekli brzo, že si to osvojil si to už před chvílí. A necháme ho chvilku psát fóry. A tady jsme se seznámili s Bobem. Bob je zlý, je to soused, jsou nepřátelé. Opovrhovaný. Dobře. A jak jsme na tom, energie klesá, hlad stoupá taky. Vlastně hlad stoupá. A jdeme za... Směna je stále za 14 hodin. Trošku to urychlíme. A půjdeme spát. Najít si kamaráda. Budeme se muset najít kamaráda. Kamaráda si najdeme, ale v dalším díle. A myslím, že pro tentokrát by to stačilo. Pošleme ho spát. Vtipu se napsal už dost. V dalším díle se podíváme teda do toho města. Nebo respektive na jednotlivý ty veřejné budovy. Podíváme se, co tam všechno je. A zjistíme, co všechno se tam dá dělat. Případně si zkusíme najít nějakého kámoše. Tak jo. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Tak čau.